Největší basketbalová událost roku se odehrála tento víkend v New Orleans. Co se událo na NBA All-Star Game, si pojďme povědět. V Rising Star Challenge se zase stretol tým World versus tým US. Ten světový minulý rok mal strašné reči, ale prehrali, ale tento rok sa im to podarilo otočiť. OK, možno to bolo aj vďaka tomu, že mali Jamala Murrayho, ktorý obratil stav. NBA Skills Challenge, která spočívá v driblování, nahrávání, střílení, dvojtaktech, tento rok ovládl americký Adam Bača Kristaps Porzingis. Když o něm mluvíme, tenhle hráč má poměrně našláplou kariéru, myslím, že se vyplatí ho sledovat. Knicks vlastně byli celkem nasraný, že ho draftovali, ale myslím, že se to vyplatilo. Omluvte se mu, zmrdí. 3-point contest si můžeme zhrnout troma slovami, je to nuda, ale vyhrál ho Eric Gordon z Houston. Samozřejmě jako každý rok se to neobešlo bez Celebrity Game, což je vlastně normální zápas, kde hrajou celebrity. Byl zde například herec Anthony Mackie, Rosenberg z rádia Hot 97, anebo Nick Cannon, který už hrál po devátý a po devátý hrál na píču. Dál hrál také oldschoolový rapper Master P, tlustej DJ Khaled nebo Fat Joe, to už tam rovnou může jít hrát i Homer, a vlastně tak celkově dost celebrit nebo oldschoolových hvězd NBA, reportérů a tak podobně. V sledném konteste jsme viděli plno nových prvků, v USA se prostě snaží posouvat levely. DeAndre Jordan preskočil snapchatujícího DJ Khaleda a Jones Jr. preskočil 4 lidí a mal retro dress, který vyzeral úplně super. Night is our back, baby! Gordon sice minulý rok neprekonal, ale vytiahol basketbalového drona. Future is here, baby! Celé to ale vyhrál Glenn Robinson, který preskočil najvyššího týpka, maskota a ještě aj cheerleaderku. A možná to bylo aj preto, že Jones Jr. jeden důležitý dunk netrafil do koša. Dokonce byla i charitativní skills challenge, kde vlastně se vybírali peníze díky tomu, že se házely trojky, za každou hozenou trojku bylo 10 000 dolarů a i DJ Khaled dal nějaký trojky, což nás překvapilo. Samozřejmě kolem toho bylo spousta cringe úsměvů a tak podobně. Potom byla střela z půlky za 500 000 dolarů, kterou střel Steph Curry. Nedal jí, ale naštěstí Shaquille O'Neal a syn Craiga Segra to zachránili. Do Sieny slávy se tento rok dostal Chris Webber, který byl draftovaný už v roku 1993 a byl první výběr z draftu. Gratulujeme k velmi úspěšné kariéře. Méně známější věcí je brunch legend, což je vlastně pozdější snídaně nebo snídaně oběd, vlastně kde jsou legendy, koučové a tak a vyměňují si zkušenosti a podobně. Pozrime se teda na top 10 nejlepších momentů z hlavné hry od NBA.com. Číslo 10, Steph Curry střela z půlky, v pohodě. Číslo 9, kdo pozná tohto toronského dunkera? Číslo 8, když Curry nedá střelu, Kawhi doskočí. Kawhi Leonard doskok jak vínko. Číslo 7, Westbrookov Eliup pre ex-partnera Duranta. Číslo 6, John Wall nahrává LeBronovi mezi nohama. CP3 na AD-ho, bývalý pelikán na současného pelikána. Číslo 4, Kevin Durant se chce asi také usmířit, tak nahrává Westbrookovi. Číslo 3, dvojitý Eliup s bývalými parťákmi LeBron James a D-Wade. Číslo 2. DeRozan se rozhodl si udělat vlastní slam dunk contest a střihl 360, která je riskantní, hele. Číslo 1. Tato jde pre staré časy, Dwayne Wade obohrává a keď hľada komu nahrať, vidí LeBrona, nahrá, je to v koši. Bang! Takže to bylo všechno k letošní All-Star Game, jenom můžu říct, že příští rok bude hostit All-Star Game Los Angeles, domov týmu Lakers a Clippers.